Takže máme tady AMX 5B od Hafa v mapě Ropná pole. Rhaf pojede klasicky doleva, tady jako klasicky. Já si do dneška nejsem jistý, kam by jako heaviny měli jezdit, protože podle mě není úplně špatně, když jedou doleva, není špatně, když jedou na prostředek, někam směrem na Bčko. Ale jediný, co je asi špatně, co zbytečně zdržuje, tak je úplně po kraji mapy doprava kolem bejsky. To mi přijde jako jediný zbytečný, ale jinak není špatně ani jedna z těch variant, co jsem říkal. Nicméně tady do toho keříku jezdím taky rád, jak s TDčkama, tak s heavinama, tak i s metkama. S metkama si občas přejedu i tadyhle za ten shooter trošičku dál. Si dovolím, ale tohle to je zatím pohodička, čeká, spotuje, uvidí, kdo se mu tady objeví. Tady do kavalérky celý klip, ještě se tam chudák zasek, takže vyklipováno za nějakých 1200. Tady není co řešit, klidu se schová, počká si, až se zasne, nabije si a bude se porozlížet, koho dál by klepal. Jest 4 tam docela začala nepříjemně tlačit z druhou stranu. Tady jako škoda těch dingů, já bych tam dal hnedka APCRka. U té Jest 4 ta je fakt nepříjemná v tom blicku. Takže bohužel všechno dingy. Zase si počkáme nějaký čas, než si tady Rhaf nabije. Tohle mi přišlo trošičku zbytečný, tady jako vyjíždět, nechat se naspotovat ještě předtím, než má člověk nabito. Ale tohle se mi líbí. Rhaf nevystřílí celý zásobník, zbyde mu tam jedna rána a stejně si ho začne nabíjet. Možná pro spoustu z vás to bude jako samozřejmost, ale hodně hráčů vídám ve hrách, který tohle to nedělají. Který prostě chtějí za každou cenu vystřílet celý ten zásobník. A prostě pak tam jezdí třeba s jednou ranou v zásobníku a hledají, kde by ji udali. Jo, místo toho, aby si rovnou nabili. Teďka to udělal třeba znova. Viděl, že tady prostě nebylo komu to hnedka dát, tak si prostě nabíjí celý zásobník. Pak třeba ta jedna, dvě rány, co nemáte v tom zásobníku nabitý, vám můžou někde chybět. No, takže lepší je přebít. Tak, tady viděl jedno TDčko, myslím si, že to byl prasák, jo, je to prasák. Takže toho se tam bude snažit trefit. A škoda toho krtka. Tohle to taky bylo svým způsobem. Aspoň tu poslední ráno si tam dal APCRko do vedle děla. Ale tam bylo pěkný, jak se snažil na bok té věže, jakmile se přeúhloval, nebo naúhloval ten prasák, že už to do té věže nešlo, tak automaticky prostě na vanu, i přesto, že tam měl keř, což nováčci asi jako úplně hnedka nedělají. Ale tady už to je hotový, takže už si dovolil i vyjet přímo takhle na prasáka. Tady s tím prasák jako nic moc neudělá. TDčko s neotočnou věží ve volném prostranství. Ta je hotový. Tady s tím už nic neudělá. I když to je obávaný prase, ze kterého teda osobně mám v bitvách větší vítr než třeba z Dead Stary. Když proti němu hraju. Tady Rhaf už ví, že bude mít vysoký damage, tak prosí tým, jestli by mu ho nenechali, ale samozřejmě, že mu ho nenechají, protože to jsou jak supy tady. Já jsem teda nikdy ani neskoušel si takhle napsat, ale očividně to nefunguje. Mko z toho sice není, je to odznak druhý třídy, ale 5155 damage, 1 kill. Dobře zahraná poziční hra.
A k tomu nemám víc, co bych řekl. 21 výstřelů, 19 zásahů, 14 prošlo. To je těch 5 ran. To byla hlenost přepnutí na APCRka, tam do té IS-4 a do prasáka. GG.